Krásný ráno všem, tady Kosmik z malého knižního vesmíru. Dneska je to video o knížkách, který jsem si pořídila za říjen. Je pozdíc, než bývá běžně, je na místě, kde nenatáčíme běžně, ale těch knížek je hafet, mám ze všech hroznou radost, takže vám je hrozně ráda ukážu. Abyste věděli, kde točíme, úplně nevím, jak moc za mnou toho vidíte, ale jsme v knihovně, jsme u mě v práci, teď je momentálně asi 7:30. Otvíráme v 9 táborský, kdybyste se chtěli za mnou přijít podívat, tak přijďte. Od 9 půjču až do 6 do večera. V práci natáčím z důvodu toho, že jsem tu teď víc skoro než doma, nebo doma nemám tolik čas natáčet, takže jsem si ty knížky, co jsem měla doma, nanosila sem, a protože dneska jsem tu ráno brzo a otvírám až v těch 9, tak jsem si říkala, že to natočím tady, že i to bude jakoby zajímavější. Tak, jdem na to. Je toho fakt hafec, jsou tu několik druhů nákupu, jsou tu nějaký recenzáky a tak, takže vám to teď všecko ukážu. Začneme jako vždycky recenzákama. První tu mám recenzní výtisk pro kulturně, kam píšu. A to je povídková sbírka Kafe v 5. Je to malá knížečka s docela velkýma písmenkama. Je to vlastně soubor povídek ze soutěže vítězných, kam jsem teda posílala taky svoji povídku, nedostala se tam, ale byla jsem v první, tuším, 10, 15, což si myslím, že je docela dobrý. Tuhle knížku už mám přečtenou, přečetla jsem ji v té době, kdy jsem 3 týdny nenatáčela, týden s knížkou, a vzhledem k tomu, že pak jsem si ji přinesla do práce, tak jsem vám ji nemohla ukázat v tom videu, protože už byla tady. Je to pěkný, některé ty povídky jsou velmi pěkný, některé se mi líbily míň, všecko to bude v recenzi, kterou budu dávat na kulturně. Pak vám na ní zkusím někam šoupnout nějaký odkaz, abyste si taky početli, a vydalo jí malinký relativně nový nakladatelství s názvem Pan nakladatel, takže se určitě koukněte na jejich webovky, které jsou pannakladatelně.cz, jako fakt primitivní, jednoduchý, lehce zapamatovatelný. Takže se určitě koukněte na jejich webovky, kde mají ukázky z knížek, veškeré informace o knížkách, které vydali, o autorech, všecko, a jsou hrozně moc fajn, fakt moc ráda. A teď budou mít i v táboře v knihovně besedu s muzikou 27. tuším, že v 6, takže kdybyste se chtěli táborský nebo blízký okolí přijít kouknout, tak jste srdečně zvaní. Já tam budu taky, takže tak. Dál tu mám knížku Esej o tragédii, což je od Hostu. Mám ji na zrecenzování taky vlastně pro kulturně. Je to krásná knížka, na dotek je hrozně moc příjemná a myslím si, že i ten děj bude fajn. Moc se těším, až se do toho začtu, chtěla bych to začít číst co nejdřív, protože přece jenom je to recenzák, který by měl mít přednost před ostatníma knížkama, takže dneska si ty recenzáky vyloženě odnosím bágu domů a pustím se do nich co nejdřív, a na Esej o tragédii se fakt moc těším, protože jsou na ní docela dobrý ohlasy, takže uvidíme, jak se mi to bude líbit. Pak tu mám knížku On, což je recenzní výtisk od Galaty. Je to první díl z trilogie, tuším, měl by to být nějaký eroticko-společenský román, když to takhle řeknu. Docela si od toho slibuju spíš takový odpočinkový čtení, u kterého nebudu muset moc přemýšlet. Je to i docela úzká knížka, takže to bude čtení vyloženě na chvíli a uvidíme, no, jaký to bude. Doufám, že to bude lepší než taková ta série Game, takový to hrajte a tady to. To mě moc nebere,
když už jsem tu sérii rozečetla, tak ji samozřejmě dočtu, ale od tohohle si slibuju možná trošku víc. A posledním recenzákem je asi nejpožejší knížka za říjen, a to je Lovec, což je druhý díl od Zahrady sféry, tohle je teda Zahrada 2 Lovec. Miluju tuhletu sérii už od té první knížky, hrozně se těším, až tohle konečně začnu číst. A je to prostě strašně úžasný, zvláštní, nedržela jsem v ruce nic podobného, než je tohle. Určitě se koukněte na moji recenzi na sféru, která je někde na blogu z pozdější doby. Myslím si, že ještě jakoby z předloňského roku. A Lovec byl asi nejočekávanější knížkou, která v říjnu vycházela. A já se strašně moc těším, až ji začnu číst. A hele jo, já teda doufám, že to uvidíte, ale i tady to modrý, to jsem já. A tady to nad tím jsem psala já, tohle. Já nevím, jestli to vidíte nebo ne, ale tak to je. Když tak prostě jsem tam psala takovou tu krátku jako anotačku a vůbec. Na to jsem hrozně hrdá, protože se znám i s autorkou, týkáme si, hodně si píšem, je to strašně úžasná ženská a doufám, že třetí, čtvrtý a pátý díl bude brzo, i když je mi jasný, že je s tím spousta práce, že se jakoby knížka vydá. Ale každopádně Jana Richterová je nejenom výborná spisovatelka, ale i hrozně super člověk, čímž tě zdravím teda, když už jsme u toho. A Krůl Lovec bude asi jeden z těch předních knížek, který bych chtěla zvládnout přečíst ještě teď za listopad. Tak. To jsou všechny recenzáky a teď jdem na ty nákupy. Ne, vlastně ještě ne. Ještě tu mám tři vyřazené knížky z knihovny, které jsem si přinesla. A to jsou Neuzavřený případy, o kterých už jsem kdysi dávno někde četla, chtěla jsem je, takže teď je mám, má to hezkou obálku, je to krásný vydání, udělat z toho velký nějaký lísteček. A k té knižce v podstatě jakoby nic není, není nějak poškozená, jenom tady je jakoby ta signatura, ale to asi doma sloupnu. A moc se těším, až to začnu číst, určitě to nebudu číst teď v nejbližší době, ale tím, že je to knižka, kterou mám doma, tak si budu moct přečíst, kde budu chtít. Pak tu mám Barvu kouzla od Prečeta, kterýho miluju. Tohle je první knížka od Prečeta, kterou mám doma. Navíc je to ještě ke všemu první díl z úžasné země plochy. A já bych si určitě chtěla pořídit šéfský, abych měla celýho Prečeta doma, když už jsem s tím začala. Takže to. A pak tu mám Olivera Twista. V krásném tomhletom vydání, miluju ten příběh, četla jsem ho asi třikrát, ale neměla jsem ho doma. Pak jsem si ho chtěla koupit z té edice od Akademie, ale zrovna Oliver Twist byl jedna z prvních knížek, které byly hrozně rychle vyprodaný, takže to se mi jakoby nepovedlo. Ale co se jsem ráda, že ho mám v tady tom hezkým vydání, který jsem jakoby četla a jsem na ně jakoby zvykla. Takže to je Oliver Twist. A teď jdem na ty nákupy. Mám to rozdělení do třech jakoby, kategorií. Jsou tu knížky z databáze knih, jsou tu knížky z levných knih a jsou tu knížky z Booksu, co jsem si objednávala. A tak. Takže jdem nejdřív na databáze knih. Z databáze, když možná ne, možná to udělám ještě jinak, sorry. Je tu Asfalt, který jsem si kupovala od Davida Holece, když dělal, já nevím, jestli sledujete jeho blog, doufám, že jo, protože on je docela super. A on nějak přebíral knihovničku, zjistil s tou svojí slečnou, doufám, že je to jeho slečna, že mají některé knížky dvakrát, takže se některých jakoby zbavovali. Takže jsem si koupila od nich Asfalt. S tím, že určitě všichni dobře víte, že Asfalt jsem recenzovala pro Volkra a Wolfa jako audioknížku, která byla naprosto boží. To je snad nejlepší audiovka za tenhle rok, jakou jsem měla v uchu.
ale chtěla jsem mít prostě asfalt i v papírové podobě, takže jsem si ho od nich objednávala, nestál ani tolik peněz, takže to bylo docela pěkný. A myslím si, že si to přečtu jakože ještě jednou v papíru, ale spíš až příští rok, až se nějak usadí ta audiovka. Ale chtěla jsem ji mít i v téhle podobě, takže ji mám a jsem na ní hrdá. Tak, teď se vrhneme na levní knihy. Odtud jsem si z říjnu koupila jenom dvě knížky, což mě samotnou docela překvapilo. Tou první je Strom ztracených vzpomínek, který má takovou tu obálku, takovou jakože tu hezkou na dotek. Jestli jste drželi v ruce esej o tragédii, tak tohle má úplně stejnou tu obálku, je to potažený takovým tím semišem, nebo jak bych to říkala, tak nějak. Docela se na tu knížku těším, mělo by to být i založený jakoby na skutečných příbězích, skutečně žijících lidí. Je to od někud z Arábie, z Iráku, z Iránu. Takže na to se moc těším, ale myslím si, že to bude asi docela drsňárna, takže to buď to dám, až budu mít mezi svátkama v práci dovolenou, anebo si to nechám až na příští rok. Ale na tohle se těším moc, myslím si, že je to zajímavý námět na knížku. A ta obálka je moc krásná, to bylo docela to první, co mě jakoby praštilo do ksichtu. Takže až potom, že mě ta obálka hrozně jakoby zaujala, je taková i hezká právě na dotek. Takže jsem po ní šáhla, přečetla jsem si anotaci, zjistila jsem, že je to věc, která se mi určitě bude líbit a za těch pár korun, no nekoupte to. Takže to je tohle. A ten stejný den jsem si koupila ještě Strom, já jsem okolo ní chodila strašně moc dlouho, pořád jsem se rozmýšlela, jestli si ji koupím nebo ne. Nakonec jsem se rozhodla, že teda jo, že to zkusím, nakonec jsem dostala jakoby chuť číst příběh takového ražení. A moc se na to těším, docela ráda bych to přečetla ještě tenhle rok, protože je to takovej kouzelný pohádkový námět, takže si myslím, že přes svátky by to mohlo být docela ideální čtení. Tak, teď se vrhneme na nákup z Baxu. A tam jsem si předobjednávala dvě knížky, takže mi přišly až jakoby po vydání. Ta první je Ta jež čeká, což je třetí díl Dolního města. První díl je Léčba ostrou břitvou, to třetí je Zítra se bude zabíjet, tuším, co ten díl jmenuje. I ty dvě knížky předtím jsem si kupovala někde v září v Praze. Nechtěla jsem je začínat číst, dokud nebudu mít tu sérii kompletní. Teď už kompletní je, takže si myslím, že v lednu to začnu číst. Nechci to rozečítat teď, protože já to mám tak, že jakoby 1. ledna začínám číst nový knížky, takže do toho 1. ledna musím přečíst všechno, co mám rozečtený a nechci jít do nového roku s rozečtenýma knížkama. Takže to začnu číst až po novém roce, protože si myslím, že s těma recenzákama, který mám, který budu mít a s knížkama, který chci jakoby fakt plánovitě přečíst, bych to asi nestihla. Takže si to nechám až na příští rok, ale příští rok to určitě přečtu a přečtu si to moc ráda, strašně se na to těším. Tak. A pak jsem si ještě kupovala Zatracený, což je druhý díl Prokletých od Čaka Polanika, což mi připomíná, že na Prokletý jsem ještě pořád neudělala recenzi, když už je mám asi měsíc přečtený, takže ta bude možná ještě během tohohle týdne. Jestli ne během tohohle týdne, tak začátkem příštího týdne 100%. A moc se na to těším, protože Prokletí byly skvělá, úžasná a vtipná, nehorázně sarkastická knížka. Dost jsem o ní mluvila ve videích. Takže na druhý díl se hodně těším. Jediný na tom, co mě štve, je, že Prokletí jsou v té staré edici Světová knihovna od Odeonu, Zatracení jsou už vydaný v té nové edici, takže se mi k sobě prostě nehodí vzhledově. Je to prostě série, nehodí se mi k sobě, to mě drobe cejří,
ale asi to přežiju, nějak to zvládnu a hrozně moc se těším, až to začnu číst. Máme pak v plánu to číst se dvěma kamarádama, který tímto moc zdravím, Kubíci, krásné ráno, Kubíci. Takže to pak plánovitě budeme číst jako ve všichni tři, aby jsme se o tom mohli bavit, nějak to zhodnotit a tak. Takže na to se těším strašně moc, protože si takhle předčítám hrozně ráda a předčítat si Polanika si myslím, že by mohlo být hodně fajn. To jsou knížky z Buxu. A teď tu mám dva poklady, velký poklady, který jsem si objednávala z databáze knih. A když mluvím o pokladech, tak kdo mě zná, tak určitě ví, co to je. A jsou to dvě knížky od Kinga, které mi chyběly v knihovnice. Scháněla se mi docela dlouho, protože nebyly moc k sehnání. A tou první je první díl do dvoudílné série Noční můry a snové výjevy. Tohle je teda Dolanův Cadillac. Pátou čtvrtinu mám doma už strašně moc dlouho, ale štvalo mě, že mám jakoby druhou část, i když jsou to povídky, tak spadají jakoby do stejného názvového cyklu, takže teď už je mám kompletní a jsem moc ráda, že je mám. Dolanův Cadillac mám přečtený, pátou čtvrtinu taky a tu bych zrecenzovala docela brzo. Pořád King ovšem visí na Kristýně, která chybí, protože teď prostě to není tak, že bych měla kde se na ten film koukat, když mám stažený na flešce. Nedostanu se moc na počítač, nedostanu se moc na internet, většinu věcí, které dělám, tak dělám prostě v práci, kde zase na film koukat nemůžu, ale určitě to nějak vymyslím. Už jsem to jednou říkala, ale každopádně z Dolanova Cadillacu mám velikou radost, protože je to King. Já ho potřebuji mít doma kompletního. A tou druhou knížkou jsou povídky Všechno je definitivní od téhož autora. A to jsem taky hrdá, to mám taky přečtený, ale taky mi chyběla v knihovničce. A ač jsou to knížky za pár peněz prostě a byly vyloženě bazarový, tak bych na nich nepoznala, že jsou čtený. Jsou fakt jak nový, nejsou vůbec poškozený. Není na nich vůbec poznat, že je to čtená záležitost. A tak. Takže z toho mám fakt radost, tady těch dvou knížek mega moc. Z Asfaltu mám radost a vůbec ze všeho, ale ten King byl jako velká, velká výhra. Myslím si, teď jsem si kupovala za listopad další dvě knížky. V pátek budu předobjednávat další dvě knížky, které mají od Kinga vyjít. Takže jsem docela maniak, ale to asi nevadí. To by bylo každopádně teď všecko. Já to jdu nahrát, to video na web a na YouTube, abyste se na to mohli kouknout, až přijdete z práce nebo ze školy, nebo jestli máte dovolenou, tak abyste se na to mohli kouknout a třeba u toho snídat a tak. A určitě se brzo ozvu zase s nějakým dalším videem. V pondělí týden s knížkou nečekejte, neb bude z technických důvodů nemožné ho natáčet a nahrávat. Je jedno jak proč, prostě to nejde. Nebyl ani tenhle týden z důvodu toho, že za mnou přijela ráno kamarádka z Hradce, odjížděla až večer, takže pak už se mi moc nic jakoby nechtělo. Takže jsem to taky neudělala, takže pak bude týden s knížkou zase jakoby za 14 dní. A říkala jsem si, že bych to udělala i tak, že by nebyl každý týden, ale byl by prostě jednou za těch 14 dní, třeba jednou za 3 týdny. Aby jsem vám toho mohla ukázat třeba víc. A tak uvidím tohle, budu muset prostě ještě promyslet, jak to budu dělat, protože taky ne každý to pondělí, když jsem byla zvyklá video dělat, mám jakoby čas, nebo to vyjde, takže prostě to video zvládnu natočit a nahrát. A zkusím se s tím nějak popasovat, zkusím to nějak vymyslet. Každopádně příští týden v pondělí video nečekejte, ale vynahradím vám to nějakýma recenzema, nějakýma článkama, možná přes týden zkusím natočit nějaký video, vyloženě nějaký jakoby kecací, uvidím. A to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěla. Takže se mějte krásně, užijte si zbytek týdne. Co, dneska je středa, ne, tak to je v pohodě, to jsme v půlce. No a tak. Mějte se hezky, hodně čtěte, zachovejte mi pořád i přesto, že na vás občas kašlu a
mějte se fajn. Čau.